Čus píc, další den a teď už konečně v normálním ubytku v Osace. Včerejšek se trošku nepovedl. Trošku dost nepovedl. Každopádně dnes už jdeme na výlety. Jej. Bude zase trošku historie. Trošku říkám, protože po cestě bude mít dvě hlavní památky. Jedna je hodně historická a ten druhý je další šintoistický chrám, takže se máme na co spolu těšit. A první zastávka je japonské mohyly, takže pojďte s náma. OK, let's go. Kofun je japonská starověká hrobka, postavená v období od 3. do 7. století. V Japonsku byla význačným prvkem pohřbívání obří hrobky nazývané kofun. Hrobová architektura se vyznačovala velkým kopcovitým tvarem, připomínajícím klíčovou dírku, což na základní význam slova kofun, ale nemají i jiné tvary, například jako kruh, čtverec nebo mušle. Ale nejznámější je klíčová dírka. Jen asi v samotném Japonsku se nachází asi 160 000 kofunů. Největší se nachází v oblasti Kansai s největší mohylou ve městě Sakai. Regulérně před náma je prosím Minecraft plakát s tím. S mohylou! Jo, takhle to třeba vypadá, že tady uprostřed toho by měl být ten vstup do té mohyly, no. Tak to je nejvíc. Ještě jsem chtěl dodat, že tady ta největší, u které jsme teď byli, tak tady posud vlastně nebyla vůbec otevřená, takže jsou zde různé teorie a spekulace o tom, co všechno by tam uvnitř mohlo být. Každopádně... A kdo by tam mohl být? Každopádně po druhé světové válce, jak se vlastně tak nějak jako rozrůstalo, co se týče infrastruktury a stavily se baráky a takhle, tak kvůli tomu taky už jako šlo, ty města jako tak rozrůstaly, že už se to blížilo k tomu třeba jako, že hej, potřebujeme to prostě otevřít, nebo něco s tím budeme dělat, nebo tak něco. No, takže je nenapadlo nic lepšího, než to otevřít. Některý, no. Právě, že ty některý. A zjistili právě, že jako, kdo tam třeba například je. A hlavně tam našli tady ty sošky Haniba právě. Haniva? Neba. Aha, tak Haniva. Který jsme viděli na začátku muzeu. Jo, ty úplně. Některý. Jo. Ty nejznámější, jakoby, co se tak jako dochovali. A některý jsou prostě uložený třeba někde jinde ještě. Vlastně mě přijde na tom hrozně i fascinující to, že furt někde v historii cokoliv se to opakuje a ty kofuny hrozně připomínají i Egypt. Jako pohřbívání vlastně, jako jo. Takže taky jako v těch mohylech prostě tam ti šlechtici a ti císaři prostě mají jako pohřbený prostě. Není to nějaký muzeum? Ano, tady je jedno muzeum a on má zrovna dneska zavřeno. Fakt. Mi to píše, protože, no, můžeme tam zkusit jít. Teďka, i to tady tohle, je to Sakai City muzeum. OK, městský muzeum. Mají tam nějaké věci právě z té doby. Měli by tam mít celkově jako všechno možné. To jsem správně pochopila, ale bojím se, že dneska mají zavřeno, protože mě to tady píše, že dneska mají nějaký sport day. What the hell, ukáž. Nevím, co to znamená. Však dneska je čtvrtek, ne? Středa. Ne. Čtvrtek. Od 9:30 do 17:15. Ukazuje, že je nějaký sport day. Chceme otevírat dveře. Jdem to prozkoumat, co tam mají pěknýho. Měli by tam mít fakt pěkný hezký. Hnedka na začátku toho muzea, tak
Buď je tam obyčejná prohlídka, jak asi za 100 jenů, dospělej 50 za studenta, pak je nějaká opět celá všechno, my jsme vzali to celé všechno, to stojí 1000 jenů, 150 korun nebo 140 korun nějak tak za dospělýho a studenti high school to mají za 500. Vzali nám ISIC, takže to máme za 500. Každopádně tady je mapa, kde jsou všude všechny tady ty kofuny, ty mohyly, jako co se týče na mapě tady zobrazeny, ať už nějaký tady ty větší, nebo fakt úplně prostě jako je malinký, různě rozmístěný. A nejznámější jsou právě ty klíčové díky, což je tady vidět. Nejznámější jsou. Tamhle to nejznámější. Jo. A nejznámější jsou tam, kde jsme teďkom byli. Tam. Jsme tady. Pán nám teďkom říkal, že tato je teda největší, tam jsme před chvilkou koupili, tady na tom místečku. Tady je druhá největší a tady kousíček od toho, tak jsou právě některý, které už jsou jako zničený kvůli tomu, jak se rozrůstalo město. A od tam jsou i ty vykopávky. Například tady ta helma, tady ta keramika vlastně, tak to je z té, která byla zničená, tak od tam to vytáhli. But in Kofunis, it's become very difficult to get the seashell, so they use the stone instead of seashell. So this shape is from seashells, or stone. Wow. And of course, it's very difficult, heavy for put on the arm. So they put this in grave. Tak to je úžasný. Grave. This is grave. Wow. And Interesting. the meaning of this ring is for protection. Wow. Jo, takhle to vypadalo. Wow. To je úžasný. Ježiši. Normálně fidget spinner tady mají. Čutí jebe. By the way, má to být prej ring, ale za mě je to fidget spinner. Jo, tady právě, že je taky nějaký příslušenci jemuška pro koně. Wow, a jo, že tam můžeš vidět, ne, tohle je nejznámější. Tam můžeš vidět draka. Z doby plácání hlíny už jsme se dostali do lodíček. Tady nějaký big fucking kanon. Tady mají v celku pěkně popsaný, jak to vlastně funguje celá ta gana. Anyways, tady dole mě překvapilo, tady už mají závity, dokonce nějaký šrouby. Vlastně celý to tady tak mají nějak jako rozebraný. Tady nějaký další modely už postupně, co kde pozbírali. Jak jsem říkal, že tam jsou ty fidget spinnery, ne? Tak čum. To cinka. To jsou nějaké aktivity pro děti, ale děti nebudou natáčet. Zároveň s tím větším vstupným, to za 500, tak jsme se dostali tady do té čajovna domeček, kde je další, tady to proutí. To se nenatáčelo v tom muzeu ani, ale tady je to fakt jakože hustý. Pacha na hlavu, všechno je tady nízký hodně. A i na tebe je to nízký. Jo, konečně. Japonci tehdy byli strašně malí, no. Jo, a všechny tady takhle růmky, jako mají různý. Tak to je krásný. Tady ty výstavy. Wow. Řekni mi, jak tohle prostě člověk dokáže udělat. To prostě jako, to kde chceš začít jako reálně? Nevím, kde to má začátek. Nevím, že to má začátek. Ajajaj, tady je 18 plus, ježišmar, zase nějakou prasečinku si vytáhneme, no jo. To my známe. Ale ocitli jsme se v Osace, v tady tyhle šílený čtvrti, plný různých píčovinek, barviček, podniků a všeho možného.
Jsou tady turisti a i jako Aziati a všichni možní, nemožní lidé. Ale jedna věc, co mě vyloženě mrdá, je to, že kamkoliv vlezeš do jakýkoliv restaurace, tak oni že no, 330 jenů za osobu, za vstupný do restaurace, aby ses vůbec nažral. Ty tam chceš utratit své těžce vydělané prachy a ještě zaplatíš vstupný, vole, nebo 550 jenom kolik, prostě částka 300 plus, za to, aby si kurva objednal nudle za 600 jenů, mrdá ti na maják, pičo, kde jsou, vole. Budu se nažrat do Mekáče, nebo si koupím skurvený onigiri za 160 jenů, vole, v 7-Eleven. Jebu to tady. Děkuji. Jsme na gacha a padla nám mourovatý sniper, kočička. A hnižce padla mourovatá, taky, takhle flekatá, hnědo, černo, bílá. Taká. Opět jsem nedotočil závěr videa, je to asi 2 měsíce, co jsme zpátky z Japonska, furt jsem si nevyměnil to sklíčko. Ale nezapomeň dát like, odběr a čuspíc.